Z toho ale rozhodně nemají radost policisté ani archeologové. Kvůli opravě hráze je jezero po několika letech bez vody. Hledači často vůbec netuší, že riskují tučnou pokutu. Více už v reportáži Jany Šrámkové. Jen co začala voda v Máchově jezeře klesat, vyrazili na osiřelé pláže hledači s detektory kovů. Každé pípnutí znamená naději na úspěch. Občas se dají najít nějaký zlatý předměty, nějaký stříbrný. Jsou tady taky staré mince. I když používání detektorů kovů u nás zakázané není, přesto tihle lidé riskují tučnou pokutu. Stačí totiž, aby kromě detektoru použili lopatku, aby hrábli do dna jezera. Hledačská vášeň se možná pořádně prodraží muži z Litoměřicka, kterého nedávno přistihla policejní hlídka. Ačkoliv se jednalo o mince ze současné doby v nominální hodnotě 30 korun, za tento neoprávněný výkop mu hrozí ve správním řízení až 2milionová pokuta. Pokud tam chodí nějaká fyzická osoba s detektorem kovů, s lopatkou hrabe pod úroveň terénu, tak se dopouští přestupku. Tento přestupek lze sankcionovat ve správním řízení. Obecně nesmí zasahovat pod úroveň terénu. V zákoně je, že všechny archeologické nálezy jsou ve vlastnictví kraje. Zákon o státní památkové péči činnost hledačů pokladů hodnotí jako neoprávněný výkop na území s archeologickými nálezy. A jestli si myslíte, že se jedná o nějaké speciální lokality, pak se mýlíte. To je celé území vlastně celé České republiky, kromě míst, které byly nedávno zničeny nějakou těžbou. Vzhledem k tomu, že Máchovo jezero vytvořil už ve 14. století Karel IV., představuje pro archeology velice cenné území. Máme zde celou řadu archeologických lokalit od pravěku až po starší novověk. Pravdou je, že většina hledačů na dně Máchova jezera nachází předměty ze současnosti. Pokud by ale některý z nich objevil a zatajil archeologický nález, hrozí mu až 4milionová pokuta nebo dokonce vězení. Pokud ten člověk najde archeologický nález nebo předmět, který má hodnotu vyšší 5000 korun, může jít ke spáchání trestného činu. Ani hrozba vysokých sankcí ale některé hledače pokladů neodradí. Jsou jich tady skutečně desítky. Jana Šrámková, Prima FTV. Většinou jsou dokonale oblečené.